Zdravím všechny fotbalové nadšence. Dnes bych se podíval na kvíz, kde budeme mít vyskládané jednotlivé hráče a my musíme poznat, který z těchto hráčů nehrál v dané lize. Takže budem tam mít prostě nějakých pět hráčů a tenhle zrovna nehrál v Ligue 1, tak toho musíme uhádnout. No, myslím si, že to bude složité. Ale uvidíme, třeba mě to překvapí. Kvíz klasického Total Football Quiz a já si myslím, že můžeme jít na to. Bundesliga, kdo z těchto hráčů nehrál v Bundeslize? Myslím si, že Thiago Silva nehrál v Bundeslize. Je to tak. Ale první a už mě to hodně zaskočilo. Firmino, Marquinhos, Kovačič, Bentancur. Firmino, ne? Nehrál. Je to tak? Je to tak? V La Lize Partey hrál, Korea netuším. Dýně nehrál. Ne, Dýně hrál. Icardi, typnu Icardi Bčko. Je to tak. I když u Koreji jsem si vůbec nebyl jistý, jestli hrál nebo nehrál, ale Mkhitaryan hrál, Ospina hrál, myslím teda. Calhanoglu, Bčko. Je to tak. Brahim Díaz vlastně hrál za Man City. Jota. No, Diego Jota nehrál, ne? V sérii A. Ano, ne, Bruno Fernand. Tak ne, Diego Jota. Ale Bruno Fernandes, kdy hrál Bruno Fernandes v Liga Portugal? Lindelof, Bčko. Vůbec jsem nevěděl, vůbec. Tyjo, kdy... Trošku mindfucky. Sommer méně hrál? Aspi? Dáme Sommera, řekl bych Sommera, ale vůbec nevím. Je to tak, je to Sommer. Azpilicueta, kdy hrál Azpilicueta v Ligue 1? Paredes. Je to tak. Emre Can hrál, myslím, za Liverpool. Takže tak. Haaland hrál, Adeyemi hrál, Minamino hrál, Fabinho. Tady zbývá jediný Fabinho, ne? Je to tak. Fabinho, jelikož Erling Haaland hrál za Salzburg, to samé i Minamino. A... Hakimi nehrál v Bundeslize. Bčko. Hrál? Bernardo Silva nehrál. OK. Frankesi. Kessi nehrál v Premier League, ne? Je to tak. Daily Blind hrál za Manchester United, tedy jako za Man City. Takže jo, to jsem uhodl teda správně. Řeknu za A Milik? Milik to je jediný, kdo není Nizozemec, tak by to dávalo trošku smysl. Ne, Nathan Ake nehrál v Eredivisi? OK, a hrál tam Milik. No, spoustu překvapení. Christian Eriksen nehrál v Ligue 1. Nevím, kdy tam hrál Leo, nejsem si vůbec, ale vůbec jistý, ale uhodl jsem to správně. A teďka Moise Keane nehrál v La Lize. To si myslím, že opravdu nehrál. Batshuayi, ten měl hodně hostování, Theo Hernandez je z Realu Madrid, dává to smysl. Alisson hrál, Kingsley Coman hrál. Tielemans za A. Je to tak. A Tomiasu přicházel právě ze série A. Pak tady máme Ciro Immobile, Shakiri, Rodrigo. Já typnu Rodri. Rodri Hernandez. Je to tak. Immobile hrál, Shakiri taky. Embolo, nejsem si jistý. Haller hrál, z Češny hrál, Foyt hrál. Takže Embolo. Foyt hrál za Spurs. Takže Embolo. Je to tak. Tam u Embola jsem si nebyl jistý, nevěděl jsem to a nakonec se to i potvrdilo, že
To, co jsem si nebyl jistý, tak tam opravdu nehrál. Nebyl jsem si vůbec jistý. U Guerreira jsem si říkal, že když to Portugalec, tak asi toto. A tady... Nevím, Muslera typnu, Dčko. Vůbec. Diallo, OK. Luke de Jong. Choupo-Moting, ten hrál. Já typnu toho Luke de Jonga. Ne, Kasper Dolberg, OK. Kdy hrál Luke de Jong v Prem? No, to si nejsem jistý. Akanji, Onana hrál, Kudus hrál, Getse hrál. Řeknu Akanji. Cčko. Je to tak. Další jméno je tu Hernandez. Ten si nejsem jistý, jestli hrál. Ener asi jo, Kjaer asi jo, Dolberg asi jo. Dáme za C Hernandez. No, on možná hrál v Realu, že jo, když jsou bráchové, tak mohli se tam naskytnout oba. To je zase trošku zaváhání. Wang Yi-chen? Ačko? Ne, tak ne, Poulsen, OK. Dumfries, Mkhitaryan, Højbjerg. Já bych řekl, že Højbjerg. Ne. Dumfries, tady je to čisté typování, mně přijde, jako, jak já mám tohle za ten čas stihnout, si na to vzpomenout. Lanzini, za A, nevím. Je to tak. Říkám, jako, dva hráči mi byli jistí a pak jsem přemýšlel. Isak nehrál v Bundeslize. Isak nemohl hrát v Bundeslize. Berghuis, OK. Vea hrál. Turam hrál. Gueye hrál, takže Tadic. Ne? Tadic, podle mě. Turam je Francouz, takže pochybuju, že by nehrál v Ligue 1. To byla taková moje jako záchrana trošku. Ederson musel hrát. Jovic, myslím, že hrál. Lenglet, podle mě, nemusel hrát. Bčko. Je to tak. Zdání neklame tentokrát, i když zdání už nás hodně zklamalo v tomhle videu. Já myslím, že Paketa nehrál v sérii A, ne. Hrál. Bruno Guimaraes. Já nad Brunem Guimaraesem jsem taky mohl zapřemýšlet trošku víc. Já bych tady tipnul Carrasco, ale nejsem si tím fakt jistý. Já doufám, že se vám tohle video líbilo. Mě by samotného zajímalo, jak jste na tom skončili vy jako bodově. Já si myslím, že u mě to byla těžká bída. Protože přemýšlet nad všemi čtyřmi hráči, to nebylo úplně nejjednodušší. Ale zase tenhle kvíz mě celkem bavil, protože sice jsem tady toho asi moc nenakecal, bylo to podle mě víceméně slovně nudnější, ale za to si myslím, že jste mohli zapřemýšlet se mnou a trošku se do toho opřít, protože to nebylo úplně nejlehčí. A napište mi, jak jste teda dopadli vy, jaký výsledek, kolik z kolika z 30. A mějte se hezky a užívejte si den. Čau.